Cambio taky. A my pojeme tete, a musíme být tady. Musíme půjít na Tesco co koupit, já nevím. Dejte mi prosím like, bože, protože já vám ukážu Tesco. Jak to vypadá, my chceme dole České půjky, já vám to tady ukážu. A dole České půjky, a to tady nemá. Se má jiný Tesco, se má, tak vám to ukážu. Autíčka, jsou autíčka víc, tady to je moje máma, jmenuje se, tady ta se jmenuje Bundy, že má bačkoji růžový, to je moje máma, jmenuje se Lenka. Tady to je moje teta, že má bílý boty, páky růžový, bílý seno, se jmenuje Tesco. To víme. Víte, už mi víte, jak vypadám. Já mám to. Jo, jem. Ne, ale jakože bude Taky nebudu mluvit. Mi říct pisu, jíte sunkovou. Teta jde, váde. Musíme chvíli vypnout, protože musíme až vypnout. Tato! Čekej! Kam? Máma jde taky, ne? Aj. Kde je? No. Jdeme, jestli tady je sestrovna. To píše, vidíte. Co si nám to zabalit, nebo to budeš odsíhat? Nebo žavit. Zabalit. Vidíte, to píše, víte to. Musím vypnout, jo, 5 minut. Budeme u tety, všechny uděláme pisu, teta půjde k rámu, půjdeme tete a tam až pustím. Ukážu vám košku. Vidíte, tady to je. Tady to určitě máte. Musíte, tady to tak určitě máte. Mamo, proč?